Na katastru obce Vědomice byly farářem posvěceny 2 nové kapličky, které vybudovali 2 místní nadšenci. Celková investice byla 110 000 korun. Stavba trvala celkem 4 měsíce. Mariánská kaplička byla postavena na pozemku obce a kaplička svatý Hubert na soukromém pozemku u lesa za vesnicí. Žádná stavba takového druhu tady není. No, tak jako vztah k lesu mám, takže proč to dělat někde na nějakým nepřístupném místě. Tak samozřejmě já do toho lesa chodím denně, takže ta návštěvnost na této trase si myslím, že je větší, aspoň teda u těch místních obyvatel určitě. Při stavbě kapliček mysleli oba tvůrci i na budoucnost. Jejich podstavce mají pevné základy, v nich jsou schránky se zprávami pro budoucí pokolení. Jsou zde ukryté noviny, peníze a také nahrávky české hudby. Nic takového tady není, jak říkal on, tak prostě jsme si řekli, že tu něco vybudujeme, aby tu pro nás něco zůstalo a trochu ta malebnost české vesnice se vrátila zpátky. Kdy to bylo přece krásné, všude byly barokní štíty a kapličky a všecko. To zmizelo, tak teď se snažíme nějak to dát do původního stavu aspoň tady, no. I přes nepříznivé počasí se slavnostního vysvěcení obou sakrálních staveb zúčastnilo několik desítek občanů a pozvaní hosté, kteří za doprovodu hudby přišli obě nové kapličky obdivovat. Pro mě to je opravdu takový zjevení docela, jako v dobrém slova smyslu, že se najde někdo, kdo prostě vůbec dostane tenhle nápad postavit kapličku do krajiny. Vedení obce Vědomice nápad obou stavitelů přivítalo. Kaplička bude zanesena do evidence katastru a následně zaznamenána do map. Jak se dělá na takový ty význačný léta, páně a roční víno nahoře? Ne, já už to nestav. Dneska už to není zvykem moc stavět kapličky, ale díky panu Vítovi, který se toho ujal, který tuhletu myšlenku prostě měl, nechat tady nějakou stopu v krajině, taky po sobě pro všechny ostatní, kteří budou jezdit, chodit po téhleté cestě, že se třeba zastaví a trošku stiší, možná něco si, nad něčím se zamyslí. Myslím si, že tahleta chvíle je opravdu vzácná a výjimečná. Já jsem to zatím ještě v životě nezažil, pro mě taky je to výjimečná věc. Chceme poprosit, aby Pán Bůh požehnal toto místo a žehnal lidem, kteří budou chodit tady kolem té kapličky, protože požehnání věcí není jenom požehnání věcí, ale požehnání, které má být staženo na lidi. Pane náš Bože, tvůj syn Ježíš Kristus řekl, kdo vidí mne, vidí Otce. Ty jsi Bůh neviditelný a žádný obraz nemůže vystihnout tvou krásu. Prosíme tě, požehnej všem, kdo budou mít na očích tuto kapličku, tento obraz Panny Marie, aby si uvědomili, že mají žít jako tvé děti, které si stvořil ke svému obrazu. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pokoj Boží, který převyšuje všechno chápání, ať střeží vaše srdce i vaše myšlenky, abyste nepřestávali poznávat a milovat Boha i jeho Syna, Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Tak. Rádo se stalo. Ty jsi tady já. Mirko, já jdu s panem Pánem. Půjdeme za chvilku, ne? No. Ahoj. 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 Vůbec to si připravíme za chvíli.
posvěcení kaple svatého Huberta. Jak každý víte, je to patron všech myslivosti a myslivosti. No, chtěl bych tím poděkovat hlavně tady panu Vítovi, panu Pelichovskému za to, že se tady vůbec uskutečnilo, že to postavili a je vidět, že není jako myslivost. Není každému jedno, jak ty myslivci co dělají a tak. Tím pádem děkuji. Vážení občané Vědomic, vážení přátelé, jsem rád, že se můžu zúčastnit téhleté slavnostní chvíle a jsem rád, že tu nejsem sám jenom s panem Vítem, ale že jste přišli i v tomhletom počasí. Myslivci samozřejmě, ty jsou zvyklí chodit do lesa v každém počasí, že jo, ale že jste přišli i vy ostatní. Se tady na chvilku zastavit ve svém životě, jako doufám, že se budeme, nebo budete tady třeba zastavovat, až půjdete do lesa na houby nebo něco, až půjdete kolem, že se zastavíte na chvíli na tomhletom pěkném místě, které je označené touhletou kapličkou. Taky jakého jiného patrona dát do lesa než svatého Huberta? Když církev vystavuje obrazy svatých k veřejné úctě, dělá to proto, abychom měli před očima příklad těch, kdo prožili dobře svůj život ve víře v Krista. Svatí jsou naši přátelé a dobrodinci. Dovoláváme se jejich ochrany, přímluvy, jejich pomoci. Chceme se na tomhle místě dovolávat přímluvy a požehnání také, které nám může vyprosit patron této kapličky svatý Hubert. Protože nesvětíme věc, světíme místo a především vyprošujeme požehnání lidem, kteří tady žijí a nebo tady tudy projdou. Chceme si přát, aby, myslím, že to tak můžu říct, aby nová stavba tohoto druhu byla takovým dobrým znamením, že věci dobré se neděly pouze v minulosti, ale že se taky třeba budou dít i v budoucnosti, nebo že se dějí pořád. Ty pořád jsou na světě dobré hodnoty. Lidé, kteří budují, nikoliv ničí. A tak kéž by nás, nebo kéž by takových lidí bylo čím dál víc. Všemohoucí Bože, ty jsi ve svých svatých. Jejich život je pro nás příkladem a výzvou k následování. Jejich přímluva působí v našem životě. Vždyť spolu s nimi patříme do tajemného těla tvé církve. Prosíme tě, požehnej nás a dej, ať nám tato socha svatého Huberta připomíná, že máme následovat jeho příklad bezvýhradné lásce a opravdovosti života. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Bůh je radost a sláva všech svatých, ať je vždycky i vaší radostí a ať vám žehná. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista a sloužili bratřím a sestrám a ať vás na přímluvu všech svatých vysvobodí od zlého. Ať vám otevře své věčné království a ať se ve společnosti svatých stane i vaší slávou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Přátelé, jsem velice rád, že jste se zúčastnili v takovém hojném počtu tohoto vysvěcení obou kapliček. Stáváte se svědky mimořádné události, protože tady na severu není takovým zvykem, aby se tyto stavby stavěly. Pokud se pohybuju po republice a hlavně na Moravě, tak tam se o to peče velice dobře. Doufám, že i u nás se ta tradice prostě obnoví. Je dobře, že vznikly tyto stavby. Chtěl bych taky poděkovat panu Vítovi a panu Pelichovskému, kteří se na tom nejvíc podíleli. Byla to jejich chvíle a je to z jejich iniciativy a celé tyhle stavby v podstatě zafinancovali. Takže vidíte, že vztah určitý k tomu mají a je potřeba, aby se takovýmto způsobem to předávalo i dalším generacím. Jsou to dvě nové stavby, které ve Vědomicích je tady jenom jedna sakrální stavba, tak teďka v podstatě už máme 3. Takže je to jenom dobře, protože je to na památku a budeme na to určitě na ten dnešní den všichni vzpomínat. Děkuji vám a zvu vás potom ještě dál na program.
Já bych taky chtěl poděkovat všem účastníkům a teď za doprovodu hudby se sejdeme u lesního úřadu, tam se to rozejde a půjdeme dolů k Labi, každý individuálně, kde bude koncert 2hodinové hudby.